Takže čau lidi, zdravíme vás u nové Let's Play série The Crafting Dead. Aha, sorry. Tak ty mi pověš, že to mám povedať. A ty to... No ok, a my jsme našli vojenskou základnu. A tady omylem někdo tady vysvěl z AVPčka. No, A kde je ta vojenská základna? tak to asi. Jo, dobrý. No, tak to je jedno. No. Tak No, my se divíte, musíme... že on má hodně věcí a já mám málo věcí, no tak to je pravda, protože jsem omylem umřel. Kamo, i načí barikády tam jsou. Ty vole, no, to sú nové, to nebylo předtím. Ale že ako sa tam tí hráči dostali na ten hangár? Fú. Tak ideme to risknúť, ísť Ty tam. krásu, tam je hráč, kamo! Kde si ty? Aha. Tam, v baráku. Kámo. Kam jdu do něho? Ale nechoď, my sa počkáme ho. Je v tam. baráku. On je tady. Je tam. Jo, je tam. Je tam. Ide von. Fakt? Dělej. Nie, ešte nejde. Čakaj, on pije vodu. Sakra, ktorým sa strieľa? Já se ho bojím. Nemá nám čo urobiť, kokos. Moje věci! Ty kráso, krymě, dělej. Pacha, Kámo, ko má věci jak nakakaný. hej. Ty krávo. Ty kráso, on má tu novou zbraň. Akú? Čum. Preč! Pryč. Pojď do naší bejsky. Ty kokos. Jinak jsem ho zabil. Prostě jakože hnedka, jakože, no, takže ten díl už je moc dlouhý, věcí máme až moc, takže... Ty kráso. Mňa čo zabíja. Voda. Ja nemám vodu. Na, tady máš. Počkaj, mám. Mě nějaký hajzlát volá. Počkej, se Voláš. může nerušit na Skypeu. OK, to je dobrý nápad. No, jakože, ale oni neuvidí můj Skype, doufám. Nebo doufám, že to prostě nevyšovře. Prostě nic. Takže. Kokos. OK. Aha, Mám to si myslel, M4. že... Kámo, já mám blood bag full. Já ti žádný nedám. Koukaj na mňa. Ty máš Dragonova? No, a Máš- měl 10 máš- nábojů. Ja mám druhých 10. Tak na. Ale ja Ty mám... krás, on se buguje, dělej, vem ho. Nechceš AVPčko, alebo tam? Ne, ale si až srandu, já nemám žádný. Čo nemáš? Já píšu batoh. Ja mám 2. Open tactical bacon. Kam jsem se zazdal? Kámo, toľko nábojov mal. Toto nechci. Počkej, on měl blokádu. To je ale snajperka. OK. Magnum. Can open. Na co jsou mi šípy? Nebo jo, aha, na to má. Máš aj crossbow? Ale ne jakože jen bolt, jakože náboj. Jo, Šíp. jo. Čo máš? Awesome! Ale to je na nic. I když to to v dalo poriadku. to noční vidění, víš ne? Ja viem, že on to dáva nočné videnie. Fakt? No tak to beru. Tu máš svoju vonnou flašku.
Já mám teďka 2, mám. Fakt? Fakt? Že se nám zišlo Já mám MP5. ještě jednu M4. A počkej. Ne, to je M4. Jo, to je to jisté. To je to jisté. No, tak dobrý. Já mám teď takhle do 1.30 a do 1.56. Dobré. Ukázala pěkně Jo, jsem ale ho. dej si do ruky toto zbraň, ale je docela pěkná. To je ta nejnovější, nebo nová. Mhm. On ji měl. Tam máš ještě jeden batoh. Nechtěl bych umřít. Kde je batoh? Mhm. Tam. Dík. Kámo, Nechtěl bych umřít. já si Jdeme. tam, počkej. Já si chcem dát len z mojeho spotera. Kráso. Počkej, proč má 6x scope na... Na čo? Nebo to není 6x? Ne, to je acok. Ejsok. Ejsok. Tu mám náboje, grafik nie. Tu mám náboje, počkaj. Pohni. Tu chceš batoh velký? Oh. Thank you. Well, Ok, já jdu. OK, tak pojď. Takže ještě na základňu, hej? Tak jo. Počkej, ale mě by zajímalo, jakože jak dlouho to chceš jakože to natáčet. Tak to My jsme pojď. se nedomluvili předtím. Já si myslím, že nás nepřestane bavit. No nás nie, ale treba sledovat čas. Kam ty zase pověš, že hráč, já se skoro poserem. Ale potom ho zabijem. Ty kráto, protože on pil z té... Hoď tam! Tu je spotter. Ty kde jsi? To jsi ty? To. To je nemocnice na základní. Jo, když tak je to Crafting Dead na originálky, takže kdyby... Prostě Kámo, je máš to tu originálky, Technic Launchera, prostě to je 8 hra. A my jsme v nemocnici, takže to je hodně hry. Jo, a co jsem to chtěl Kámo, říct, to jo, je Dr. Max, tu je Dr. Quoting. RBE Kurzerting, jo, to je úplně nejhorší, prostě oni sem přidali jakože infected. No, že ste prostě nakazený a potrebujete mať prázdnu ihlu a akoby A nebo protilátku. tu RBE Kurzerting. OK. Toto je nějaká... Aha, kámo, toto je to ložisko. Asi. Bo tu sú iba hangáry a nič viac. Tak To je ta jiná základňa. Pamätáš, my jsme tak boli já jsem myslel, jako, že tam je hráč. Chudák zombík. My jsme předtím boli na té so základňou. Ty krás, to je větší základna. Tady. Chuju preskúmať. Já mám zlomenou nožku. Fakt? Tak tu máš. No dobrý, já mám. Aha. Jakože ten marker sprint. Ještě na tu nohu. Nic. Kamo, to je velká. Okay. Really? Protože to se může stát jenom nám. Já prostě tady máte toto, jo, kdybyste to někdo hrál. Multiplayer oficiál server EU. Počkejte. Toto se může Kráso! Počkáme chvilku, ale jestli se to nenašlo, jo, tak dělám střih. Jo, a kdo by chtěl do naší prostě klanu, tak když tak napište. Ty kráso, mohli by si to načíst jakože. Jo, je to. Jo, já už jsem tam, som. On nechápu, na co se to stavilo, když tam nic nedává, jo. No, ani to nemůže být zabezpečené. Krása, ale tady je hodně čestek. Au. Back. Jsem se zlakl, že mám za čo hitu, já jsem si to nevšiml. Dej pojď do té kontrolní místnosti, nebo jak to mám nazvat. Jakože tady si někdo hrál s těma. Ty krásu, mi Au. Grip. Že v modrom. Jedlo? Teď ji beru. Hej, ty krásu, mi tady toto štve, kolik jich měl, kámo. Broken? Mhm. Jo.
Ej, The Night a je prostě jakože Nie. Crash? Že Factory New. Kdo hrá CSko, tak vie. Kam si išiel? M9. M9. Nechcem. Au. Já to procházím. Vypadá, že je to tu čisté. Lebo to procházím. zombíci nechodia. Já to procházím, jakože já prostě při posání a ty to prostě projdeš. Hej. Kde si kam? Nějakým v tom dřevěném domu. Aha. Lava spray. To znamená nějakou 8 zbraní. Já jsem vám prostě neukázal, jaký mám věci. No to je jedno. To si všimnete. Rusty pipe. Kde jsi? Keď vidíš, tak ma uvidíš. Já. Samozrejme, ako asi za mňou veľa zombíkov išlo. Nic. Tu tak kto bol, no ten pred nami. No tak tam ten. Vypadal tak, že bol pekne nautený. Kámo, to neskočíš. Taky jsem si řekl. Že potrebujem vodu. No taky nehlídám vodu. Je tu To to? jsou blbci. Kámo, ty jsi to už preskúmal, v tých nič není. OK, tak běžíme. Jo. Já nevím, jestli mám dělat střihy, jakože, jestli mám aj jakože, prostě, jakože To nám môžete napísať. celou dobu, jakože hrát, jakože ukazovat, co děláme, nebo jakože udělat vždycky střih, až něco jakože třeba, já nevím, uvidíme hráče, nebo budeme už nějaké základně, tak jakože už Alebo vždycky, či strinúť to, že niekam ideme, proste cestujeme. no jakože prostě až budeme někde u města, tak to vždycky pustím. No. Tam je dedina. Tam je dedina. Já Nie, nevím, to je... kde jsi. Čo je to? Tam sú tie stany. Ja Išiel nevím. som proste rovno. No tak mě portni. Počkaj. Než keby ste si nevšimli, ja mám kúpený Raidera, no. To je vlastne, že dostávam kit. Jakože ne Rider, jakože toho youtubera, jakože Jajdra. Ty si sa mi fakt stratil. No tak mě portni. Počkaj, ja musím sa zbaviť zombíkov. Bacha, to je gamer, jde po mně. Gamer, jo. Ty kráso. Čo? Jináči, no tak ale toto ještě není, to těch zombíků ještě není všechno. My jsme minule nalákali skoro celý město zombíků, takže... Nevím, co rozbila ta nová zbraň. Tak pojď jedna Počkaj, musím ťa portnúť, teda, hej. Neříkej, kámo, ty to tady říkám už 10krát a ty... No tak to musím portnout. Active. Tak. Já pijem. To je tvoj problém. Lomeno TP a TC. Potom. Jo, napsal jsem to správně. Jo, už po mně šli 3 zombíci. Já už nemám tu zbraň novou. Už si pri mne? Jo? A máš sekiru, nie ešte? Jo, ale ještě se mi načítají čanky. Kam ideš? No to chci jenom proběhnout, protože se mi načítají čanky. Jo, dobrý. Tak to ideme. Jo, to chci jenom nebudu. Jo, stánek, člověče. A kdo by chtěl, tak možná, jestli se nějak dohodneme, tak by mohla i s námi prostě volat a hrát. Jestli by to šlo. Krása, ale kdo to umí? Nebo kdo to už hrává? Nějaká věc má. A musel by mať ale čas aspoň 2 hodiny. Prečo? Tak, aby sme z toho vedeli robiť normálny diel. Ty krásu, já jsem olíz oheň. No, trochu pálil, no. Hej, jsou to military? Hej, kámo, je tu military, ale vieš, čo mi padlo? No, grip. M4 a spotter. Jakože v jednom? Nie. V jednom M4 a v druhom spotter, takže... Tady někdo byl, protože... Hej, co je? Hej. To vezmu. Otvírák. A hlavne ten, ktorý by s nami chcel hrať, nemôže mať strach o svoje veci, lebo my väčšinou ideme a zabíjame. A oni zabijú nás. My běžíme a zabijíme. Veď áno, vždycky ty skržíš, že tam je niekto
a já ho Ty zastrojím. řekneš, počkej chvilku, a pak to až nevychází, tak tam já tam naběhnu. No. Pana. Já si ten díl ještě nechám bez střihu, jakože já když tak napište do komentů, co by bylo lepší, no. Aha. To bolelo. Máš bandáž? Jo, chceš Glocka? Ale neviem, či ma naboje, to asi nie. Okay. A vlastne ten, kto s nami bude hrať, dostane vlastne jedenkrát môj celý kit. Co? No, ten môj kit, čo si dávam. Tam, kde M4, M9, náboje, také veci. Vesnice, nebo jo, tam jsou, ne. Jo, Nie, tam, to je most, nie? Nie. nevím, jaký dům. Nie, proste dom. Just a house. Chceš zase headku alebo večko? Klipencí Deutsch, já se kopíruju Macka, takže ticho. Koho kopíruješ? Macka, Tak to. kočka. Já si divím, že jsme potkali zatím jenom jednoho hráče, člověče. Ty kráso. Počkej chvilku, jo. Ne. Kámo, ale ta M9 vypadá dobře s tím červeným strojem. Ja nemám vodu, kámo, idem k moru. Pojďte už se robí. Au. Do fightu. Jo, mám šťastie, že to je voda. Tak určitě by u moře nebyla voda, kámo, to tě napadlo. Určitě na pláži, u pláže by nebyla voda, ti říkám. Nikdy. Nikdy prostě. A ja som to myslel tak, že šťastie, že blízko je. Jo, a kdybyste tomu Friskovi nerozuměli, tak mi napište. Tak napište do komentářů, ať se naučí česky. A kebyže zase ste vy nerozumeli tomuto Salkubovi, tak zase mne napíšte, že nerozumíte česky. A že sa má naučiť on slovensky. Ty jsi chtěl moc, ne? A ty tiež. To je takový úplně podobný jazyk, ale to je strašně těžké. Hombo jsem si dal. Double kill. Tap. Ty kráso. Na co jsou tady vůbec XPčka? Na nič, možno. My nevieme, tak nám môžete napísať. A podľa mňa na nič. Na nič? Na nic, bol. Mohlo by jako, že bychom něco najít. Jo, tak ako, tak mohla by som sa pozrieť, akože kde sme, hej. Ale to by mi dalo veľmi veľa námahy. No, tak ma Krima. Ja sa pozrieť, kde sme. Počkej, jak to, že můžu jíst melon a mám, počkej, to mi vlastně přidává melon a vodu, ne? Jo. Čo? Melon. Jo, asi fakt? Jo, přidávají vodu. Ale jenom fresh, jo. Jo, máš, počkej, Elko. Jo, ty mám nějakého borce ještě v Kryješ ma? Ani ne. Ten je lun. Omlouvám se, že nemám skin. Prostě to nejde. Nechce se mi ho udělat. Dej. Nie, že nechce, ale prostě sa to nedá na jeho Minecraft určite. Ale za chvilku budu mít určitě. Určitě.
Možná jiné jméno. Je skôr. Počkej, my jsme byli pri takom jednom domčeku, že? A sú okolo nás ostrovčeky. Také malé. Jo, kámo. Nie, my nie sme tu. To nefunguje. Čo nefunguje? Ty brýle. Nie? Ne. Myslel som si, že fungujú. Hej, kámo, ja netuším, kde sme. Počkaj, my sme boli pri druhej základni, že? No, letecká základňa. Áno. To je tu, takže sme niekde tu. Teraz, keď takto pôjdeme, tak by mali naraziť na jednu cestu. Krása, hyperaktivní pes. Ktorá je hneď tu. Ideš? Mě tady líže pes nohu. Aj mne. Aj mne to dáva dosť úchylne. Po tejto ceste hore. A tam bude veľké mesto. Ten jelun. Teda asi. Fuj. Jo? No. Jo, bude tam. No, velké jak svině. Nie, tak ono je veľké. Aha. Jo, tady jsme našli toho, jak byl v tom balkóně, že? Jo. A jak nás tam pak zabili, jak nás obklíčili. Nie, to bolo inde. To bolo z takého... Krása tady ve hráču jak. Hej, tu ich bude dosť. Ježiš to, takhle vám povieme náš príbeh, čo sme zabili asi v tú hodinu asi 15 hráčov. Jo. Kámo, nie, to je zase asi iné, tam sú tie dva domy. Sakra. Já se bojím. Nepojď S týmto mestom nemáme, do nemocnice, tam je aj military wood. S týmto mestom nemáme dobré skúsenosti. Jo, a jedna rada pro takový, co hrajou jako my, nikdy nekempěte v nemocnici. No, lebo tam každú chvíľku niekto chodí. Kámo, tu ale tak to bolo. No, takže to je tam mini nemocnice. No, tak poďme radšej preč. Jaj, tady je jak hrá ten gamer a tak, jak ten poslední fight, víš ne? A jo, nie, to není ono. Jo, tady byli mezi Tie domy boli ale jeden takýto a druhý bol brezový. Jo. Tie sú tam. Vidíš ich? Krása, se bojím. A v jednom z týchto veľkých začínal gamer. A v tom začínal Pedro a niekto ešte. Mně krápe srdce. Takže týchto youtuberov, ktorých sme povedali, prosíme si tieto od každého 100 € ako reklamu. Samozrejme, to je len sranda. Fakt. Klepe srdce, no. Ja som úplne v kľude. Pojď sem, já už nemám za chvilku. Pojď sem za mnou. Mám tu kamaráta. Teraz dostaneš čočku do hlavy. Úplnú. Sporter magazín, výborně. Nice, to sa hodí. Počkej, já nemám sporter, jo mám. Ale... Máš sportera. Black Rob Clothing. Oh yeah. Payday mask. Ale je môj stanak? Jakože náboje do něho. Do čoho? Do stanagu. Do M4 chceš povedať? No. Ale ty si už nabil, lebo ja nemám veľa nábojov v tej M4 po tom, ako som MPAK. Ja nemám veľa nábojov po tom, čo som zastrelil toho hráča. No já mám 56, 30, 15, 2 a 26. Kámo, tam asi je hráč. Kde? Tak to, bo išiel zombík, ale rýchlo išiel.
Podľa mňa jednou z tých dvoch domov. Veď tam išiel zombík medzi tie domy, hej. Ok, jdem tam. Veď sa neboj, veď ja to zastrelím. Popri tom zastrelím ale aj teba. Ty, který nemá náboje. No, mám ich 53. Je, kámo. Čo? Zombíci? Ne, infected. A máš oný? Jo. Ale kde jsi? Veď bežím za tebou. Jo, to přesně toto je ono, ta sprostost. Jo, teď už nejsem vybraný. Tu sme boji, kámo. Kámo, ať nám neníčou ty dveře. Go. Yeah. Ja som infected. Máš to? Mám. Potom mám, ty ešte, máš ešte tento? Potom, Tu krabičku, nebo tu láhev? no, tú krabičku, no, s tým. Ne. Kámo, tady je nějaký šedej loot. Čo? A neber ho, tady, dívej se, jen se koukni. Vy sa pozriem, kde si. Tady. Šedý wood. To je normálny, len sme v tieni, vole. Aha. A už ešte pridali aj nové looty, že policajný loot, ale ten zde na serveroch ešte nepridali. No vlastne oni majú Krásu, pořád, to je pes, on pořád, no veď napodobne. pořád dýchá a klepe se. Sakra, jak to. kámo, mne dojde jedlo. Já mám. Veľa? Jo, nice. Dík, stačí. Tak už nemám já. Ty si hodil všetko? No, Čo? no, Tu máš ne, to. všechno ne. Okay. Já mám ještě cereal box a milk. A milk je pitie, kokos. No však jo. Poď. Počkej, je mi na něco ta prázdná. Ta? Ne. To je ako vypité pitie normálne. Ty krása, tam zombík ničí dveře. Poď. Hej, lebo chce ísť k nám. Šovárka jedna. Ale nie, tu asi... proskoumávat. Je, ty koko, ja som tak zlako. Tento zombík vybehol z toho domu. Ok, já jdu proskoumávat. Vidia, ja. Pojď do toho mega domu. Ja som v tom veľkom, no tam nejdem. Proč? Tak tam môže byť veľa hráčov. A momentálne sa mi nechce zomrieť. A jestli? V tom dome, vidíš ma v okne. Ty jsou looty, docela dobré. Sporter magazín. Já mám nábojů do toho sportera strašně. A to je rotten milk. A ja mám ešte 3. Já mám 2 a jeden mám psem. No ja mám jeden polovičný, lebo ten sporter je vlastne športová Takže na to nereagují zombíci, což je dobré. Sportová puška a nereagujú na to zombíci, čo je veľmi dobré. To jsem přesně to samé jsem řekla někam před chvilkou. No veď ja viem. Ty si to povedal skôr než ja. No ale ty si to úplně opakoval. Všetko si? Čo? Farebný sprej? Jo. Ale ten ide iba na VPčko. Chceš VPčko? V něm nejsou náboje. Sú, jeden. To ani do toho nejde. Fakt? Nejde. Tak No, daj na prosím. M4, či to nejde na M4. Ja nechcem VPčko už. Nechaj si ho. Ne, taky ne. Je mi ne. Taky ne. Na M9. No. Nie? Taky ne. Tak a neviem, kaž Na nechaj si. M1 Grand. Ne, a na něco to musí. A na pištolku to nejde, maličku nejakú. Ne. Ne, já Poď, mám tak- M9. Tak poď. Já si dám lava spray na něco. Už neviem, on dělá si iba na automatické. Ty krása. No to nepek. Dobrý. A nechceš skara? Skara? Ne, počkej, já se nejde na něho.
Na tom něco je? Jo, Hej. nič. Můžeš si ho nechat, já ho nechcem. Ne, ani na něho to nejde. Kámo, nepůjdeme do toho města, kde jsme se bojovali s těmi hráčmi, jako si na nás počkali dnu. Do jakého města? No víš, čo jsme hrali Ty a krásu, my tady najdeme velký město a my tady byli jenom 2 domy. čo teraz je? No už jakože to. Jo. Já jsem infektit a omlouvám se za střih. Kámo, nepomůže lékárnička na infektit? Já nevím. A mohlo by. Lékárnictva v tom je všechno. No tak zkus, no. A to je spolehnutí. Někdy Ne? nespolíhej na lékárničku. Ok, tak musíme čo najrychlejšie nájsť nejaké mesto. Já už 31 minut, kámo. Keď nájdeme mesto, tak to diel ukončíme a za kamerou nájdeme to, čo potrebujeme a potom zase bude ďalší diel. Jopa. Ja sa obávam, že poďme po tej ceste, ale Když tak napište do komentářů, jestli chcete víc boje nebo víc lootů. Takže dneska to prostě hodnotíme, co jsme dneska udělali všechno. no. Zabili jsme jednoho hráče, který měl mega moc věcí. No, až tak zase nie, ale dobré má veci celkom. Kromě jo, kromě... No, tak aj pre teba, hej. Trošku sme sa nautovali a Takže sal... tak všechno dohromady. Asi No. jakože víc toho, tak bychom jakože mohli všechno střídat. Tak to nám povedzte, či chcete akože... Lebo my potom môžeme povedať, urobiť to, že proste budeme natáčať vtedy, keď na serveri nikto nehrá, vtedy sa budeme utovať. A práve, že budeme natáčať vtedy, keď na serveri je hrozne veľa ľudí, ako teraz. Je ich tu asi 50, hej. A to je dosť veľká šanca. No. OK, tak my jsme zatím nenašli, kolik ještě? Kolik? 32 minut. Okay. OK, já si myslím, že bychom mohli to ukončit, takže na druhém díle bychom našli nějaké město. A tam bychom to zase začali. Poď, stoj. OK. Počkej, nemusíš ty takhle, aby šel měsíc vidět. Počkej, pojď přímo pod něho, tak. Super. Já tady umírám. No. Takže tak. Děkujeme, že jste se koukli na toto video. Náš prvý diel. No. Crafting, ktorý bol celkom dobrý. Úspěch. A doufáme, že vás to bude stále bavit. A budeme rádi za každý like a koment. A nebudeme rádi za každý dislike. Přesně tak. A samozrejme nám napíšte nejaké rady, čo sme nevedeli a tak. No, chceš ještě něco říct? Už nie. No tak ne, tak uvidíme se v dalším dílu a zatím